Zdravotní patálie média hlásí v souvislosti s prezidentem Turecka Erdoganem a také Srbska Vučiče. V druhém případě na místě slovo prý, jelikož o tom informují jen některá média s odvoláním na srbské zdroje, jsou ti, kdo namítá, že je Vučičova hospitalizace právě proto údajná. Ať tak či tak jde o hlavy zemí, které mají významnou historii a opět také těží ze svého geopolitického postavení, zejména jde-li o Turecko. V minulosti jsem o nich slýchával jako o muži rozkročeném na Bosporu či o svobodném jezdci na Balkáně, jde-li tedy o Turecko a Srbsko. O lídrovi Turecka viz CNN. V Turecku je před volbami, respektive ČTK píše, že Turecko čekají nejdůležitější volby za desítky let, jelikož to tentokrát může politické karty v zemi zamíchat víc. Jsou ti, kdo tvrdí, že oba prezidenti pošilhávají směrem východním, ale existuje na toto konto dost skeptiků, že to tak zdaleka být nemusí, že jen plní své politické role a ve výsledku je to jako vždy politická hra, což těžko kritizovat, protože dá se vůbec o politice obecně říci něco jiného. O Vučičovi každopádně v uvedené linii informuje portál B92. Informace se zpřesňuje. Již jsem také četl, že Vučič by měl být prý v pořádku. V roce 2019 měl jistou kardio vaskulární záležitost. Nyní o případu obou prezidentů informuje také Eastern Herald. Na další zprávy se čeká. Celkově se dá říci, že probírání zdravotního stavu lidí by na veřejný přetřes přicházet nemělo. Otázkou je, jak je to se světovými lídry, kteří přece jen jsou v jiné pozici, kdy na jejich stavu konečně dosti záleží. Co se ČR týká, díky našim prezidentům jsme v jistých letech se mohli dozvědět, co jsou to divertikly, že existuje neuropatie, případně čím lídr v rekonvalescenci posnídal či poobidval, jakým karbanátkem nebo párkem a tomu podobně. O jiných světových lídrech se zase chronicky spekuluje. Řeší se, jak moc jsou oteklí, v jaké fázi mají ten či onen neduch a je na divácích, případně jak jsou příčetní, a je na divácích takových médií, aby zkusili odhadnout, zda je na tom něco pravdy, či zda vypadají naopak ve formě. Jaké by to bylo číst noviny v roce 1900, tážu se. Myslíte, že by tam toto všechno vůbec bylo v takovéto formě? Díky bohu, že zatím neznáme detaily, třeba toho zůstaneme ušetřeni. Za plesk všem přeju stále zdraví a mnoho tvůrčí inspirace. Buďmeš fit. Byl s vámi váš Vladimír Franta. PS. Tyto zprávy jsem vám nabídl jako reflexi toho, čemu se věnují média ve světě. Uvidíme, jak informaci budou zpřesňovat. Thank you.